jako co se týká toho návratu, tak samozřejmě to nebylo to bylo po důvodě vlastně s celým týmem, protože jako v průběhu celé té doby, kdy probíhalo léčení a rehabilitace a tak dále, tak vlastně tak, jak to vidíte tady, plus pan Dominik Tomas, o kterém jste určitě četli, v médiích, tak vlastně ten tým byl, který byl kolem Petry, tak byl takhle celý, protože trenéři tak vozili, cvičili, rehabilitovali a vlastně ta domluva byla vlastně daná, že jsme si byli někdy před asi 10 dní před Roland Garros, že necháme poslední rozhodnutí, zda na Roland Garros pojede nebo ne, s tím, že ruka vypadala dobře, tak ta obtíže neměla, tak už je to dostatečně dlouho od poranění, takže jsme se domluvili, že tam je může. To, že jsme řekli, že 6 měsíců, tak jsme brali jako nějakou reálnou dobu a cokoliv je dřív, tak je jedině dobře. Já, samozřejmě jsme nečekali, že se tak rychle dá dovolit, protože to není otázka ani toho poranění. Poranění můžete rozcvičit a přesto ještě ten pacient nebo sportovec prostě se nemusí hrát, protože tam je prostě fakt dobré. Kdybych se měla vyjádřit k tomu, jak je Petra pacient, tak já za sebe si opravdu nemůžu vůbec stěžovat. Je to velmi důležitý ta spolupráce nás terapeutů vlastně s tím pacientem, ale chtěli, kdy máme před sebou úkol natolik spolehlivého, že když něco řekneme, tak to udělá a bude vyšlovat nějaké protokoly a nějaké postupy, tak jak potřebujeme, aby to dělal, tak máme na půl vyhráno. A Petra je opravdu za to byla pozitivní celou dobu té terapie a velmi dobře se s tím spolupracoval, takže i za sebe můžu říct, že jsou perfektní spolupráce. A držela jsem teda velmi palce na ten první zápas. I z mýho pohledu asi je to relativně vlastně brzo, nebo asi bych neočekávala, že to vlastně nadat, ale naštěstí to velmi dobře dopadlo, takže za nás za celý tým je to super. Tak my jsme ještě na dní zpátky letra, ale kluci hledeckou tady přípravný set vody a přijel se na to podívat pan doktor s dcerou, kdy potom po tom tréninku, který, jak se na Telecku, hráli hodně jako naplno, takže to bylo úplně vydatný. Já jsem doktor spěla na ruku a řekl mi, že pokud chci, já tebe jedu a my jsme s tím, jak to dopadlo, takže jsme byli rádi, že jsme dostali zelenou a že můžeme jet. Tím, že ten těch pár dní do toho zápasu se může stát ještě cokoliv, takže jsme byli připraveni na to, že třeba je nenastoupen ještě. Bylo pro mě příjemné, že spoustu hráček, nebo protihráček mě rádo vidělo, spoustu i trenérů mě přálo hodně štěstí. Vydali mě zpátky, dostala jsem spoustu pozvání na kafe vlastně od holek, takže jestli někdy bude čas, tak jsem ráda zajdu a bylo je hodně pozitivní, já jsem nad něho navrátilo. Mně přišla předně obejat a říká, nemůžu ani mluvit, nebo se rozbrečím, to bylo takový jako hezký. Boris Becker se mi dívala na ruku třeba a moc lidí teda by asi chtěla i vidět, ale bála se zeptat, takže možná jedno, až to nebude tak sensitivní téma, tak třeba by bude. Když se řekne, že to je komplikované poranění, to znamená, že to jsou takové komplikace na v zásadě může se, prostě může být problém při operaci, který nebyl. Může být problém s průběhu uvojení rány, který nebyl, že kdyby se nezabojila jedna rána a prostě nějak se to komplikovalo, tak prostě takového výsledku nikdy nedosáhnete. Můžeme mít problém v průběhu prvních 6-8 týdnů, kdy vám může prasknout člověka a praskla. Když nebude docvičit, uprasknu hned. Při takovémto poranění, kdyby se mě nezávisle někdo zeptal na začátku, tak mu řekl, že mám šanci na 5%. Že tam může bude na rok, mě to docela uteklo, tím, že jsem pořád cvičila, proto jsem se snažila dělat něco s Davidem, něco na fyzičce, ještě abych zaměstnala hodně a nějak začala vlastně studovat vysokou školu tady z Prahy a tak nějak mi to docela uteklo, taky kluci se vymyslela to, že nejlepší bude, když nebudeme jenom v Česku a pojedeme i někam jinam, protože jsme byli dvakrát asi po 14 týdnech na Lanzarote a byli jsme taky spoustu dní v Monte Carlo. Tak ta ruka ještě není 100%, takže pořádně ještě čeká spoustu práce, si myslím, abych vůbec tu ruku
dala do pěsti a to vlastně ještě bude obnášet nějaké řešení tomu tenisu a musím to asi napravit teda. Chová se jinak v tom, že ještě úplně konečky prstů nefungují tak, jak by měly. Takže z tohohle důvodu tu ruku úplně nezmáčknu, nebo tu raketu nezmáčknu tak, jak bych chtěla. Takže tam není ještě taková síla. Stalo se mě při tréninku den před zápasem, že mi vyletěla raketa s takovou rychlostí do plachty. Což se mi stalo vlastně poprvé, ale zrovna den před zápasem. Ze začátku jsme přizpůsobili trénink, tak protože jsme viděli zatím v Paříži, tak jsme hráli takový model, jsme jednou denně trénovali a druhý den jsme měli pauzu, takže kvůli tomu jsme si i vybírali tu Paříž, vzhledem tomu, aby si Peťa byla takový ten ideální hnout a hlavně tomu, že vlastně na normálních turnajích kolikrát se vám stane, že hrajete každý den za sebou a v tý, na těch Grand Slamech prostě máte druhý den pauzu. Já si pamatuju, když jsem poprvé přijel ten trénink do Vysokého a řekl mi, že to je jako fakt průšvih, tak mi nebylo úplně hej. Když ta operace potom dopadla dobře, tak jsem byla pozitivnější a taky samozřejmě máte chmury, kdy vidíte soupeřky, jak já třeba ostala na odpoledne a vy si víte doma a koukáte na ně, tak mě úplně nebylo hej, ale párkrát mi samozřejmě napadlo, že se třeba nemusím nikdy vrátit, protože potom asi přišla na řadu ta škola a to by tam bylo i něco jiného, ale z 99% jsem pořád věřila.